Ty, jak on tam stojí, ten lečkým přímo v tom tank spotu, to je luxusní. Tam hory nechá tam ten tank spot? Tak ten bych řekl, že by tam mohl zůstat už. Tady potom uděláme všude tady pomalujeme celou zem, ne? No já jsem si to představil, kdyby to bylo v plný palbě, všude tady čáry, běž sem, tady tak. Tak jako tank spot pro ten, pro debila, potom tank spot pro tanka. Potom vnitřní rádius pro Valkýry a vnější pro Defile, jak prostě něco. A to už je jako au. Iron Man interface. Za Shockwave se omlouvám, ale to k tomu patří. Skoro byl mrtev. Ne, nikdy vás to nezabije ten Shockwave. Rádia stojí docela, no on nemá zaplej Skype, to znamená. Má pauzlej Skype jako obvykle. Ser nám na hlavu a ani nepřestírá, že to je déšť. Plíveš mi na dort a tvrdíš, že je to poleva. Co si tu bere do huby dorty? A, velký bík. Že mi nevíš, čeho to... Skoro moby nejde schodit dolů. Nebo to Lich Kinga. Ne, my ty moby potřebujeme. A ty moby dělají to, že zabijem ty velký vůbec, jo. Ty moby se zabijí sami, že jo? O to tady běží. No jasný, no. No jasný, jo. Jasný. Jsem líbí. Jsem si teď říkal. Úplně neví, o co jde, ale jo, jo, jasný, no. Já vím, o co jde. Aha, necrotic plague. Oj, oj. Uf. Ale pak na takový... Velký rádio tady skáče. Takový těch 40... Před 40% upozorní, prosím tě, radio, atrio, prosím. Mhm. No, někdo z nás si toho musí všimnout, no. Nemohu dát tady, nemohu tady, kdy mám hodit lohko. Když vidíš jako, že má takový 3% prostě, jako tak jako... Tam přivítím prostě... To je strom. Je, to chci do auta. No, a ten tak dobře nevoní. Ty máš papíry, jo. Akorát na tu, ty vole, on na skútr. Padinu. Hektore, další je tvůj, to už je poslední, jo? Jo. Chci si mu něco blíž. Vem si ho. A neotáči ho na raid, Hektore. To už jsou ty moby tuhý, jo, pěkný. No, vem ho! Já tady nemám ani raid DPS. Oh. A, jdeme. Mám silence. Ty vole, malem jste... Ta sféra tam. Máš... To bylo fakt vechutný, no. A to bude jen... Valkýra doprostřed. Zapře toho vola, má ještě 100k. Já nejdu. Doprostřed! No, mám Valkýru. Máš Valkýru, stíšit mu, dobrý, dobrý. Napravu nemůžu, máš... Rozestupy, běžte už od sebe, jak mám Valkýra málo. Máš Valkýru, za ocas. Za ocas. Na to ši. A kurva. No, tak to jsem posral. A je to úplně strašně to poslal, jo. Já už jsem zdal, že bych musel skočit dolů. Ale ten Defile vlastně tomto... Bez dead, máš dead boss mod, Toši? Mám, to, já jsem věděl, že to mám na sobě. Pojďte ale... blíž do piči, pojďte do toho bosse, chápete, že já tu Valkyru ještě musím stanout a nemůžu na ní charge. Ne, mě jde jenom o to, jestli to píše ten dead boss mod, píše to dead boss mod. Jo, vždycky píše to Defile on me jako podobný. Taky dobrý je, když je ta Valkyra uprostřed tohohle bordelu. Výborně, Infest a jsem v tom ještě. Parejte pryč. A Katarino na max. Jo, má. Pozor na mě, dobrý. Tohle jsem se právě bál, že když máš Infest a jdeš do Valkýry. To co? Ty dva, ty file vedle sebe. Au. Ale když tak, kdyby náhodou... Deadlebos mohl hází lepky na to, kdo to má, když tak mi řekněte, jo. Mě nehází lepky. Já udělám doprostřed tečku do téhle platformy, abyste věděli, kde je střed. Jo, a to napíšiš sem, tady stát čuráci, druhá fáze. Ten je stát. Tak kolik má? Ty vaj... To jsem nebyl já, ten stan. Byl někdo jiný. Od sebe. No nic, pracovali jsme default. Kdo má? Humanik, ale paní. Humanik. Dobrý, dík. A Humaniku, šup dolů.
Hezky hlavou napřed. Blížíš se 40%, ale ještě to je v pohodě. Teď tohle bylo, tady to bylo pěkný umístění toho ze fileu. Ještě bude minimálně na vlastně. Rádia stojí shaderem, ty vole. Ten si shaderem vždycky. No, stop damage, ale chlapi, stop damage. Mohlo by to odvíjet? Stop. Jenom Valkýru. Sundejte jenom Valkýru. Jo, prdele. No, bez sundaná Valkýra, tak hody už pomalu běž k to. Na... Už ho začněte dodělávat, už ho začněte dodělávat. Defal. A běžte už všichni na kraj, všichni na kraj. Jo, já ho přivedu na kraj, takže všichni budou nucený už. Ale dodělejte toho bose, jo? Dobrý. Perfektní. Stojte už na kraji stojte už. Připrav se, někde tady bude mob. Ty kraji, hned. Jo, Hektore, připravit, někde tady je mob. Padejte pryč z toho středu, démon, tam pro vás stojíš! Ty vole... Mrád, já se tam zabil, výborně. Ty kretén. Teď zase chytáme kritiku, že jsme to posrali. Já ho potom zvednu, vole, se nemá ring. Ale, jestli se zvedne, jak toho budu vůbec. Bude další mob. Ne, ať se nezvedá, vole! Proč se debil? Mě to zase Toshiro napsal, zvedni se, To je ono. Ale on se nezved. Si nemá no, rejt. Možná má mozek. Asi tak. Nebo spíš kůra. Radši, v tomhle radši mlč, vole. Jo, takže, tohle... Ty nemáš, ty si svítá, vole. Hektore, pšt, další mob je tvůj. To už si vem, otoč od raidu, ber. Dobrý. Připravte se. Brzo bude už. Poběžíme brzo. Teď! Zkus to rozsekat, nepůjde. Dodělejte na Hektoru i toho moba. Ale pojďte doprostřed, bude Valkýra. Nebude Valkýra. Nechoďte na střed, rozestupy, Katarina má na sobě. A. Tady už. Jo, tady vlastně jsou defense, sorry. Toho moba rozsekáme. Dobrý, mob je dole. Valspiriti. Ty vole, Montík je kde? Vevnitř. Vevnitř. Jo, já nemám range. No, drže je vevnitř. Defal. Lichkin krány za 27 tisíc. OK, no. Jsem pozrbal na koulích a řekl si taky zabiju. Ty Valspiriti teďka šli pěkně pomalu. A jsem venku. Dobrý. Ty krámo, Berengtor! Do prdu. Já se nestydělat. Já už toho člověka zabiju jednou, tyvo. Jenom jednou. Nemá nic jiného na práci, než brát toho bose, když je krize, ty vole. Idiot. Jako kdyby, ty vole, ten, kdyby rádi poslouchal, vole, kdyby tady aspoň čurák věděl. Ale ne, teďka to vyloženě poslal Hektor, ty vole. Jasně no. Ale tak bych nemáš res? No nemám res, vyplikoval jsem ho na rádiu. Čekaj, ten vole neumí chodit, vole, k tomu, vole, ke kraji. No dobře, tak dejme tomu, rádiu už jsme vyřešili, teď je problém, ty vole, že Hektor na to furt sere, ty vole, kdybych mohl tak ho vyměnit. Já si tanka, vole, dělat nebudu, vole. Mám jeho vůbec. To píči, kdybychom tak měli res, kurva. Kdybychom no, tak měli ostanka s mozkem. Kolik má? Tak stane, jako, je to škoda. Ne, to... ne, stává se to pořád, tohleto. Ježiši, proboha, Hurin, jako by on celou dobu healoval, tak teď tankuje poprvé, prosím tě. Cože? Ne, to na teď poprvé, defile, ale... Bacha, defile. A kudy mám běžet asi, ty vole? Oh, vy oh, to bylo odporný. Jo, vy byl tady. 15! Ještě tam jeden spirit. Pojď tam, hero. Ty vole. Hele, ale lohko, počkej, proč mi tam házel hero, ty vole. Lohko si 6-3, Toši, a když bude mít pod 30%, švihni mu tam lohko, jo? Jo, sleduju ho. Já ho neustále sleduju. Sakrečil si ho, Hektore, ahoj si Steel of Light. No, spiriti. 99 litrů, hezky. Ty falty, že jsem do něj mal naběh. Jaký spiriti už tam byli aspoň půl hodiny. Myslím si, že ne, člověče. Myslím si, že ne. Jsi si šekl, jakmile kástí ten Soul Rip. Prdel bude, jestli mě tam, jestli to tam táhne, vole. Toto. No, to budeme mít těžké. Kolik má procent? 17. Krize si tím? 7, 6. Ty vole, Hektore, musíš to ustát.
Hoď si Seal of Life, volá Sacred Shield, kurva. Postarejte se o spirity. V jednom, dobrý. Teď to bude bouchat, Hektore, určitě. O, kurva. Já jsem to málo přežil. 5%, 4. Futo posoukujeme, 3%, dobrý. 3. Serte na všechno, už prostě ho dodělejte. Jedu na plnou. Dělej! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yes! Yes! Dobrý. Hele, já se někomu připomlouvám, ty vole. Hektor opičuje, ty vole. Zase Hektor. Hektor nám to sere, vole. Hele, hudy, fakt, já jsem někomu fakt posral, já jsem někomu. Děláš pohodě,